Buďte vděční za to, co už máte. Když vidím tyhle filmy s Markem Hughesem, tak si vždycky říkám, jak může nějaký člověk mít takové štěstí jako já, že byl na správném místě ve správný čas a dostat pozvání, které mi dal Mark. Řekl, když se do toho dáš se mnou, budeme cestovat po světě a uvidíme, na kolik lidí dosáhneme. To pozvání před těmi mnoha lety mi doslova změnilo celý život. A jsem za to vděčný. Nedokážu si představit, že bych posledních 26 let dělal něco jiného než Herbalife. Mark mi otevřel dveře k cestování po světě. A povídání jeho příběhu Herbalife, neuvěřitelné. Budu vděčný po zbytek života. Takže začněme vděčností. Začneme díkovzdáním za to, co již máme. Zapište si to. Díkovzdání otevírá dveře a cesty, abyste měli víc, než máte. Když budete vděční za to, co máte, dveře příležitostí a nápadů a inspirací zavírá tohleto. Cynismus. Pro cyniky jsou cesty zavřené. Pro ty, kdo jsou vděční, jsou dveře otevřené. Já tu cítím silného ducha. Díkovzdání a vděku na této extravaganze v těchto dnech.